Hezký den, dneska tady instaluju Androidí rádio do BMW E87, takže vlastně jedničková řada. Tady mám teda vyndaný originální rádio, tam držím naražený plen vlastně s ventilací, pak tam je ovládání sedaček, ovládání ventilace a nad tím je rádio. Rádio držím na dvou šroubech jenom. Ostatní věci jsou tam jenom naražené, takže nejdřív se vyndají to spodní ovládání, to je nadspaklý, to je v těch drážkách vlastně přes pružinu. Se vyndá, vyšroubují se dva šrouby. Horní lišta se, když se nevyndá, jde to vyndat taky, ale lepší je si ji vyndat, je tam víc místa, nepoškrábe se. Je tam zase jenom naražená, takže má plastovou špachtlí, se to vydloube ven. No a co se týče od toho Androidího rádia, tak k tomu přišly nahradit jako kabely připravovací. Redukce na anténu, tohle je ovládání od té ventilace a musí se někam dát GPSková anténa plus anténa vlastně, co je na Wi-Fi k tomu rádiu. Já mám v plánu, že to položím někam sem, tady pod palubku, takže vlastně ještě vyndám tyhle dva výdechy a někde tady to přilepím, aby to měl lepší signál. Chtěl jsem původně, že to natáhnu nahoru. Ke světlu, ale ten originální kabel, co k tomu je, dost krátký, takže to bude úplně naškodovaný, to se mi nechce. Jo, tady nahoru dám jenom mikrofon pro henclíčko. A snad to bude dobrý. Jinak rádio vypadá takhle. Je v tom Android, 8 jádro, 6 GB RAMky. Přišlo to asi na 6,5 tisíce. S tím, že mají k tomu svůj plást, do něj se přestrojí ty ovládací panely. Musí se trošku upravit díra na ohřívání sedaček, protože tam v tom rádiu byla malá, takže se to muselo trošku proříznout do strany. Udělal tam větší díru, asi o 2 mm, to bylo prostě blbě vylisovaný. Stejně tak tady, když se to nasadí, tak co je ovládání ventilace, tak tady ten jejich panel bude celý o kousek níž, bude to čumět až někam semhle. S tím, že tady v rohu se musí vyříznout drážka, nebo vybrou si drážka, aby se to tam vešlo. Teďka prostě to je v takovém stavu, že se tam sice dá, ale nejde to domáčko, protože tam překáží ten panel té ventilace. Je to o kousek, ale prostě není to úplně přesně udělané. Je to přece jenom Čína, není to originál BMW, takže samozřejmě s tím člověk musí počítat. No a takže to je dnešní zábava. Ještě natáhnout kameru dozadu. Tu dám někam nad SPZ-ku. Tu malá kamera, uvidíme. Teďka tahám kameru dozadu. Musel jsem šopnout SPZ-ku trošku do strany, protože se mi ta kamera nevešla tak, jak bych potřeboval. Ono jak je tady to zakulacení, tak nejde dát blíž ke straně. Jena byla by nakřivo a bylo to blbě. Já vlastně se tam kabelem žádný díru jsem nevrtal. Teď se přešloubovala kamera, tady je vlastně lampička na SPZ-ku. Pod ní jsem vyříz jenom malinkou drážku. Kabel jsem přestačil dovnitř. Jde takhle tudy, tady když se odevře díra na tažní oko, tak se tam nechá provlíknout ten kabel sem a odsud se nechá strčit sem dozadu pod světlo. Je to nejjednodušší cesta, jak se dostat dovnitř. Muselo se vyndat světlo. Pod světlem je guma, která těsní, aby tam nešla vlhkost nebo voda. A naštěstí ten koax se vede od kamery slaboučky, takže tam jako proto přiskří, se to se utáhlo zpátky. Takže to jde nárazníkem pod světlo, světlem dovnitř. Tady vlastně vevnitř potom je na výměnu žárovek. Je to připojený na svorkovnici světla. Vlastně první kontakt je nějaký modrej nebo černý. A druhý kabel jako mínus vede na hnědej, s tím, že když se zařadí zpátečka, tak se kamera zapne. Jo. No a odsud vedu pod čaluněním nahoru posloupku dopředu a okolo gum. A teď jsem tamhle u prostředního sloupku a budu pokračovat úplně stejně až dopředu. Takže kabel od kamery vede horem okolo gumy, vzadu, tady dolů. Vlastně pod tím plastem musí se vyndat ventilace, s tím, že to je tam jenom naražený, takže to je jednoduše. Tady se to nechá prostrčit pod airbagem, já jsem měl takhle kus plastový pásky, strčí se to tam, vyjede na konci on zářez, zahák se kabel, natáhne se zpátky,
Vyjede se vlastně tady další ventilací, to je zase jenom naražená. Tady se to nechá protečit dolů za rádio. Zbytky kabelu tam nechám, ty se jenom smotají. Nebudu štípat to originální konektor, nebudu to zkracovat. Jen to nějak svážu. Ještě sem stačím tu anténu. Tady nahoře, co má mikrofon. Myslím si, že nejlepší místo bude tady, s tím, že případně se bude sem přednat. A kabel povedu normálně tady za čelouněním, ale on jak tam nedrží, tak se na něj namotá z izolepy, prostě proužek izolepy, udělá si ze šíření, pak už tam držet bude, že se to udělá třeba po 5 cm, takové kousky a nacpu to tam. Rádio je na místě, všechno funguje, musel se tady vyříznout takový dva výlisky, co bylo originál nadržení ventilace, co tam překáželo tomu panu, to jsem vyříz. Připojený všechny antény, co je na prd, je tady ta díla takhle z boku, jo, že to nepasuje na originální plasty, tady tady vzniká takováhle škvíra. Ono to asi není moc vidět, ale prostě je tam plán. Zepředu to vidět není, ale když se člověk podívá z boku, tak to tam vidět je. Jo, prostě takhle. Na druhou stranu, aspoň se tam nechá schovat kabel s USBčkem, takže se nechá připojovat, jo, že tady mám prostě stečený konektor, vytáhne se normálně ven. A když to člověk nepotřebuje, jako tam stačí zpátky, takže to je jako dobrý. Už nejde používat držák na telefon, co mají vlastně tady u popelníku. Jo, popelník vyndat snad půjde, ten funguje v pohodě, takže ničemu to nepřekáží. Ovládání sedaček, vyhřívání sedaček je teďka takhle ze spoda, což je takový zvláštní, jo, není to vidět pořádně, když to svítí, ale je to ozvyk. No. Jinak má to docela dobrý zvuk na handsfreečko, to samý hezky hrajou repráky. Samozřejmě příjem rádia nic moc, protože ty čínský rádia všichni mají mizerný signál. Šlo by to vyřešit, takže se tam připojí jakoby digitální přijímač, ten DAB. Ale ten nemám v Čechách vyzkoušený, jak to funguje za jízdy a ještě jsem se s tím nikdy nesetkal. Kdybyste někdo věděl, jestli má, nebo kdybyste měl vyzkoušený, jestli to má význam ho používat, byl bych rád za nějaký komentář, protože se na něj chystám a nerad bych vyhodil zbytečně 5 kg nebo kolik to je. Jinak designově je to o hodně lepší než to bylo. Takže myslím si, že je to za to stálo.